Ty jsi Simony, jestli si ho přeobětná. Jestli ho posune třeba. Do té pauzy nebo tak. Já škoda, ještě můžu mluvit. Mluv? Akorát prostě víš co, i kdyby bylo vysněný, jako kdyby ještě vzali někoho, chodilo bych na 8 hodinovky, tak já prostě těch 8 můžu chodit jenom ten pátek. Víš? Ty budeš 2x4 a jdeš si 2 víkendy výstup. Musela být 2 víkendy, 4x8 a 4x4. Kdybych se jenom chodila pondělí, pátek, sobota, neděle. Stojí domluv? Ale budeš prostě v jiný hodin. Jak moc chceš peníze záleží? V jiný hodin nikdy nemůžeš, to máš pracovní smlouvu danou. No, že bys to měla vědět, že si to dá rozepsat taky hodiny. Máš dohodu pro prodejní činnosti? Ale neměná, to jsem se dneska učili. Můžeš mi 50-60 hodin a nemusíš mi plný hodin. Co? Oficiálně musíš mít 80, ale chceš mít víc. Nesmíš mít víc, ale míňo. Tak už mi tu školu. No a zase může teďka, jako když bych si ho tak si ji zkus prosím tě zeptat, a když by to nešlo, tak já to člověk prostě zvládnu. No? No zapomeň, taky napiš SMS na papír. Že? Napiš na papír. Napiš mi papír, jo? Díky. Merganič. Kokot.